Ježišmarja, to jsou zlatom, no. On furt na něho tak lehá, Kim, že? Dobrý, to si hrát, tím ani moc nepíčnej. Jo, tak je to dobrý. To dělá s kočkou toto, on vždycky za krk ju chytne. On jenom tím bolí. A vždycky ju tahá po dvoře za krk. Ale ju to nebolí, akorát je z toho vyděšená vždycky. Jak se tu nohu? Do něj, Kime, dej mu! Stoj, máš na to, a ti padni. Jako petě, malo. To bude tak. Jo, že taky malej, zkušenej, velký neskušenej, to jsou vyrovnaný síly. Že jo? Já se bojím, abych si mohl něco neudělal. Ty, Kim, yeah. On je ocelovej. Že, Kime? Že to baví. Já jsem ráda, že už to Do něj, Kime, dej mu, kočička. Ne, to jako on je kočička. Nikde není. No to asi nepochopil, Kim. asi. Ježíš, nech to tlacho furt.